Koně v boxech. Ještě vévoda dotlačován. Teď už je vše v pořádku. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu cena společnosti Tip Sport Handicap třetí kategorie na 1800 metrů odstartován. Po startu jde do čela dostihu McQuinnenza, sledovaná Finny Go s knížku Čamilou, dále u bariéry Borůvkou na páté pozici je tam pak La Fantasia. Šestá následuje La Somera, dále v kompaktním poli pokračují z knížku Triplex, vedle něj je tam Mokafix ve středu pole, stejně jako Rustika, ale dále pak Vévoda z vnějšku, naopak na bariéře favorit Strafe, ale je za středem pole, dále pak následují Zauchan, za ním Silver Trigger a pole v této fázi dostihu. Krátce po startu zavírá Derniera. Aktéři jsou po prvních 400 metrech, míří za polovinu protilehlé roviny, tempo dostihu diktuje Jaroslav Línek ze sedla McQuinnenzy. Na druhou pozici už se tam posunula Jiřina Andrésová s Vévodou na vnější stopě, dále pak následuje na průběžné třetí pozici při točení do Lahovického oblouku kilometr před cílem dnešního třetího dostihu Silver Trigger, ten se tam posunul vnitřní, respektive je tam v této fázi dostihu Mokafix, Silver Trigger je v zadní části pole. Teď se ale Vévoda dostal do čela před McQuinnenzu. Na třetí pozici za McQuinnenzou je tam potom Finniga, dále pak se tam dostal také Triplex vnější stopou do druba třetí, čtvrté pozice, koně točí do finiše, stále kompaktní 14-hlavé pole ceny společnosti Tip Sport, posledních 500 metrů do cíle, v čele dostihu teď Mokafix, Vévoda, za ním Mokafix u bariéry McQuinnenza a vnějškem dvojice Triplex a za Triplexem útočící Zauchan, posledních 300 metrů do cíle, Triplex a Zauchan na vnější straně dráhy jsou v čele dostihu, třetí je tam pak Mokafix, který útočí na Vévodu. Posledních 150 metrů do cíle Triplex Ingrid Janáčkovou je ve vedení na vnější stopě a zdá se, že odskakuje soupeřům a ten dostih vyhraje Triplex v tomto dostihu, jasně první, na druhém místě překvapivě Zauchan, třetí Mokafix, čtvrtý Vévoda a pátý favorizovaný Strafe. Viděli jsme dnešní třetí dostih cenu společnosti Tip Sport, zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil kůň číslo 13 Triplex s žokejkou Ingrid Janáčkovou, svou trenérkou. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech, cíle třetího dostihu, první místo číslo 13 Triplex, druhé místo číslo 11 Zauchan, třetí místo číslo 12 Mokafix, čtvrté místo číslo 15 Vévoda a páté místo číslo 4 Strafe.